čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady máme druhou část openingu fanoušku 11. dílu konkrétně. Minule jsme otevřeli megabox za starpointy, big box za starpointy, otevřeli jeden megabox za 13 000. Otevřeli jsme celý první, nebo ne první, ale prostě Summer of Monsters Brawl Pass. Padlo nám celkově 15 itemů, ale Ember nám stále nepadla. O tu se zase budeme pokoušet dnes s šancí 1,5. A nebudeme to zdržovat, jdeme opět na to. Pokostar, výborně. Tak, jdeme asi zase, i když ne, nepůjdeme ze spoda, protože to budeme otvírat nějak tak postupně, jo. Takže 10 gemů. Megabox, 4 už jen. Počkej, tak to jde už skoro všichni na max, ne? Ještě chvíli počkáme, jo, jestli budou padat ti stejní. Sprout, Jackie, Surge, tam byla ještě někdo. Předpokládám, že Colette asi. Gale. Gale, Surge, Jackie, Sprout. Jenom oni asi budou padat. Ostatní tím pádem můžou na max, jestli to chápu dobře. Oni fakt padají jenom oni, to znamená, že ostatní fakt můžou na max. Jo, Dynamite může, tak ho upgradenem. Bow může. Tick může, oni fakt všichni můžou asi. OK. A už nemáme coiny, škoda. Ups. OK, jdeme dál. Big box. Brawl box. Pavry necháváme. Oh. Právě Star Power na Bowa, která je na Bowa. Oh my god! Wow! Pochopitelně, ale jde o to, že jsme ho teď upgradeli a padla na něj Star Power, což je nice. 10 gemů, Big Box, jenom jeden item, OK. 100 coinů, Brawl Box, Big Box, Mega Box, 2 už jen, to už jsou jako fakt všichni skoro na maxu. 50 coinů, Big Box, nic. Fakt jenom 2, tam oni jsou skoro všichni na maxu. Cože? Oni už jsou fakt všichni na maxu? OK, další gadget. Počkej, teďka, jestli nám něco padne. Ne, OK. Kamo, oni jsou všichni na maxu, fakt už, kamo. OK, tak upgradenem tu max, když... Teda, max. Všichni víte, co to je. Ems, jo. Jsem si nemohl vzpomenout za boha na jméno. Sprout upgradenem. Aha, už nemáme coiny, výborně. OK. Kde pak... Jo, tady zas ne, tady. Oh! Gadget na Nannyho. Já to jinak točím pořád v tom stejném videu, jo, hnedka potom. Točím to 16 minut teďka, jo, dohromady s tou předchozí částí, což někdy točím jeden díl openingu fanoušku. OK, další big box, 1, 2, 3 coinů. 1, 1, 3, OK. Teďka už to tak krásné číslo nebylo teda. To je dobrý gadget. Já ani nevím, jestli vám tam vůbec ještě dávám dropy, protože jsem dával stejné, protože jsem byl moc líný tam dávat i ostatní, jo, přestává mě to bavit. A nevím, jestli na gadgety a star powerky od teďka budu dávat dropy, možná od minulé části už tam nedávám dropy, protože prostě kámo, hej, to je hrozně moc editů, kámo, vemte si, že mi teďka padlo 19 itemů, to mám jako najít 19 písniček a s nějakým dropem a dát to na každou star powerku zvlášť, to se mi nechce fakt, to sorry. Takže já si nedávám už dropy na star powerky. Na hlavním účtu to asi furt dávat budu, ale v této sérii už asi ne. OK, 10 gemů. A to jsem nechtěl. Pavry necháváme samozřejmě pro Ember, kdyby padla. O, 2! Dyna Jump! Nice! OK. Teďka neupgradím, protože si to... OK. Další Star Power na Dynamite, OK.
protože chci až potom, až budeme mít fakt hodně těch coinů, tak to všechno poupgradím, protože přece jenom teď je tam pořád dost možností, na koho to může všechno padat. Tím pádem, ne že je to zbytečný, ale prostě nechci se tím teďka zdržovat. Jo, doufám, že mě chápete. Další big box nic, další big box nic. Mega box jednička. Je to gadget na Mortise. 10 gemů. Big box, počkej, já se chci kouknout, jestli je Mortis na tom. Je, on už má vše, skoro maxi o Mortise, musíme mu maxnout Mortise dneska. Musíme ještě ten poslední gadget. Tak. OK, 200 coinů. Brawl box. Mega box. Já ale vůbec nevím, jak vy to máme, to je teď dlouhý, kámo, to video bude hrozně krátký. OK, trošku zpomalím, OK, já jsem nevěděl, že to, já jsem s tím vůbec nepočítal. Já jsem to trošku zapomněl, jsem jel tak celkem rychle. Tohle video bude mít třeba 5 minut a to nechci, ne kvůli zpeněžnění, jo, to je mi jedno. Však já kolikrát mám copyright, já moc to neřeším, ale jdeme spíš o to, že je mi takový divný mít takhle krátký openingy. Trošku zpomalíme, OK, protože musíme si to užít. Já si myslím, že kdyby padla Ember, tak to stejně bude delší, protože se u toho zastavím zase jednu minutu, jo. Takže si myslím, že asi, že to bude v pořádku asi. Tak, OK. Na Poka gadget. Nice. Další big box. Tam nic není. Pin na kolet. Teoreticky bychom mohli vybrat teďka všechny ty piny, ať tam potom nezavází. Tak. Můžeme vyzvenout tu kolet, Trixie, skin na kolet, takže tady je. Tak a teďka jdeme zpátky. Big box, nic. 20 gemů, mega box. A škoda, na Maxku gadget. Já se pomalinku začínám bát, že to nepadne, jaká je tam ta šance. 1,8, kámo. Musí to padnout. Já tomu pořád věřím. Brawl box, nic. Big box, nic. Mega box, nic. Coiny. Big box. Coiny. Mega box. Aha. OK. Star power na 8-bita, kámo. Pinpack. OK. Kámo, ten Rico, to je mega dobrý, se mi zdá teda. Jakoby hustý. A teďka 23 big boxů, případně budeme muset otvírat pavry. Trošku budem pomalinku, jo. Musí to padnout a musíme to trošku natáhnout a aby bylo ještě větší napětí, že jo. Kolet. Ještě 17 big boxů, já tomu pořád věřím. Musí to padnout, sakra, nám ještě nepadla legenda, padla nám sice kolet, ale to pořád není čistá legenda. Ono to za nějaké 4 měsíce, ta kolet bude, že jo, epic. A to už prostě, to už pak neřekneš, že ti padla legenda, ne? Jakoby asi řekneš, jo, ale v ten moment už to ta legenda nebude. Já fakt chci, ať to padne. Já se začínám trošku bát. To vypadá blbě. Ono to vypadá, že budeme muset na pavry. Budeme muset asi otvírat pavry. Posledních 10 big box. Kamo, projedem to. Ať tam jedeš tak překvapko. OK, pojď, let's go. OK. OK, jdeme na pavry, ještě koukneme na tu šanci. 0,2 jako. Kamo, já pořád věřím, že to padne. Nevím, jestli se mi chce postupně. Protože na konci je přece jenom 500. Začneme těma 500. A je tam něco.
že by se to vyplatilo hned na poprvé. 3, 2, 1. Ach, to je špatné. My to chceme dneska dostat. My chceme dostat nového brawlera Ember. Neotravujte mě na tom instáči, no tak. Kámo, prosím, já tomu věřím. Musí to padnout. Za každou cenu. Počkej, není tady ještě nějak víc to? Ok, stop. Počkej, tak jdeme na tuhle season. Půjdeme na konec. Ježiš, tuto je vlastně vybraný. To jsem nedomyslel. A sakra. Ok, tak to je bad. To je bad. Já chci, ať to padne. Já to hru prostě všechno. Kámo, ne. Neříkáme, že to je všechno. No do prčic. Ok. Tady nic není. No cože, dva itemy. Big box. Aspoň, že je to big box a ne brawl box. 0,2. Zakryjem si to tam. A nic. Děláš si ze mě srandu. To ne. Ono to fakt nepadlo. Já budu plakat. Máme 16 000 coinů, takže to všechno poupgradíme ještě teda. Kámo, to ne. To nesmí být realita, já... Ach jo. Já jsem se fakt těšil, že dneska dostaneme legendu. Tohle je prolomení, to by bylo prolomení této série po 11 dílech plus 1, 11 plus 1, že jo, protože dvě části, tak nám prostě, ok. Frank ještě a zbytek, na to nemáme coiny. Kamo. Sakra, mě to mrzí, ale co se dá dělat? Já doufám, že se vám video i tak líbilo, pokud jo, určitě dejte like, pokud jste tady noví, dejte odběr, sdílejte, já se s váma loučím a u dalšího videa čus.